Rubrika For Sale. Dneska se podíváme na to, jak nemá vypadat plakát na koncert. Zeptáme se na to Jarina a až potom, co nám to Kosiga přeloží. Zdarec jak svíja, takže vás vítám u téhle rubriky For Sale a my se podíváme na Jarina, který nám poví o tom, jak nemá vypadat plakát na akci, na to show. Dejme tomu, že máte kapelu. Ta kapela má koncert a na ten koncert by měl někdo přijít. Od toho je propagace, nejčastěji plakát. Jak ale zařídit, aby fungoval a lidi se vaší akci nevyhýbali obloukem? Mám tady Jarina Němečka, což je designér, a já se ho budu ptát na nějaký otázečky, jakože já jsem teda kapela, která začíná a je jedno asi, jestli dělám hip-hop, rock, metal, to mi asi řekneš ty, ale chci udělat první party, chci udělat koncert a potřebuji to zpromovat. Poraď mi, jak teda udělat správný plakát, nějaký fléry na internet, abych se nedopustil nějaký chyby a vlastně neudělal to, že mi na tu akci ještě někdo vůbec nepřijde, na to, že to je první. No jasně, tak první věc, co vůbec asi bys člověk měl udělat, tak je vůbec rozmyslet, jakým způsobem to budu promovat, co vůbec dělám za věc, koho chci zacílit, takže v dnešní době tisknout plakáty je docela drahá sranda, takže záleží na tom, jaký na to mám rozpočet, popřípadě si to někdo zaplatí. Tak já na to peníze nemám a určitě mi to nikdo nezaplatí. Tak potom musím vzít nějakého kamaráda, který je šikovný a který trošku si dokáže pohrát s počítačem a rozumí grafice a typografii a nějakým věcem s tím spojený. Jo, tak třeba tady mám super věc. Je to z jedné strany jak letáček o tom, kdo všechno na tom mejdanu hraje, popis prostě těch jednotlivých projektů, tak z druhé strany je to krásný leták, nebo plakát, který si potom můžu dát buď doma pověsit, nebo se může použít prostě na vyvěšení někde po ulici prostě. Tady to je klasický flare, A6kový, malý formát, levný, dá se toho udělat prostě víc. Tohle je atypický formát, taková půlka A4, krásná ilustrace. Si myslím, že tady ty pánové to mají hodně namáknutý. A druhá strana zase prostě info o festivalu a hlavní je, aby ta věc byla nějakým způsobem čitelná, aby prostě zasáhla ty lidi, který by měla zasáhnout, to znamená nějaký vlastně spektrum lidí, pro který ta kapela nebo DJ nebo prostě parta lidí hraje nebo pořádá tu akci. Máš mluvit. Co je, proč si nemluvíš? Kam jsi si zdechnul? Jaroši! Boha, to je Jarin. No nic, máme tu rubriku VIP-tip a vašich Havelků nám projel český luky a háje. Kam se máme podívat na tu show? Tak pojďme na to.